Právě teď máte možnost vyhrát 20x20 tisíc V-Bucksů, což je 400 tisíc, a to už je slušný číslo. Škodovka si totiž pro vás připravila 4 Fortnite Creative mapy, které si k dnešnímu dni už můžete zahrát. Mimochodem, nachází se tam i krásná replika Škoda Enyaqu. První mapa je OnlyUp, který snad ani nemusím představovat, protože ho všichni známe. Flashback. Ne! Ne! Druhá mapa je udělaná na styl Bed Warsu, kde se musíte dostat na sousední ostrovy a zničit nepřátelům postele. Třetí mapa je Hide and Seek, což je hra na schovku. A čtvrtá poslední mapa se jmenuje Out of Bounds Odyssey. Tahle mapa je taková Škoda Auto lobíčko, ve kterém se nachází 3 minihry. Jakmile je splníte, tak získáte 3 speciální předměty, které vám pomůžou dostat se na vrcholek hory, kde si stačí dát selfie, označit Škoda Gram, přidat hashtag Škoda a máte hotovo. Pokud se chcete zapojit do víc soutěží od Škodovky, tak mě určitě sledujte, protože na tohle vydáme i samostatný video.